Už točíme. Gaga, gaga. Dej ho tam. Ale ne. Takže vás vítáme u štipca challengeu. A tento štipec challenge je taky, že my si dáme štipce takto šeliako, prostě já mu dám tak, on mu dá tak. A koho to najvíc bude štípat, tak se zdá, prehrává. Takže tak to je to těžké chalání. Gaga. Takže ideme na vec a môžeme ísť. Takže nech sa páči, dám ti ja. Počkej, to bolí. Ešte raz. Alebo počkaj, mladší majú prednosť. Takže ta. Do očí to nejde, daj to na vlasy, alebo hoci kde. Robíme z těho samurajského dostat. Ne, dozadu to nedávaj, au. Nechám to odpadne. Takže idem ja, ty nevíš, kam sa dávajú štipce. Hej, daj mi uško. A dám. Hoj. Podám uška. A teraz nie, teraz každý už dva. To porouchal. Tak. Stačí. Teraz ty mne daj. No, poď. A jsme se tak, aby to nebolelo hned na začátku. Já chcem postupit a vyhrát. A ne, tam to. Já to bolí. Dobre. Tak je to. Do vlasov. Jo. Teraz já mu to dám na nožček. Au. Teraz já mu to dám. Nie do vlasov, nie do vlasov. Tady na ušku, aby si vzal takovou technický jatek. Ale jednou chvozdu. Takhle ti dám. No a my vlastně. A druhý ti dám takhle. To jsem Koukni se do kamery. Ahojte. No, jedeš a dávej dva. Akej. Uděláme ti takhle, koukněte. Veš. Napahni, hulaka donta. Já kozí vrátko, ty vole. Ne, budeš mít dvě kozí vratky. Prečo dve? Tak aj já. Dve kozí vratky. A teraz jeden na jeden dáme. Ty jeden? Ne, ty. Máme začať. Aha. Čekaj. Hodně na vlasy. Ježiš, to je blbý. Já ti to dám na líčko. Teraz kdo první vydrží? Štípe, že? Že ano. Aj. Čauko, je. Sorry lidi, ale padla nám kamera, takže to musím dotočit takto. On je štipcovatý. Zdávám se. Jo, zdává se. Jo, winner! Takže já se s vámi loučím. Jsem jasný vítěz a čusák! Au!